Martinek sebral Sikorovi puk a Martinek dává nádherný gól. Další hat-trick dnešního dne. Rostislav Martinek zvyšuje na 7-5, čas 52-56. Na ledovou plochu Werk Areny přistála zatím jedna čepice. Tady Petr Sikora neviděl Martinka za sebou. Tady měl puk na opice, můj nadzvedl a krásně si vychutnal brankáře. Linhart se už zastavoval, protože myslel, že Sikora má situaci pod kontrolou. Sikora právě zaskočil celou obranu tady tím, no, oni už čekali, že Sikora má jasný puk a Martin do toho vletěl v plné rychlosti a už se to potom těžko